Pardubice vedou 4-2 dnešní večer, ale patří Petrovi Sýkorovi. Hezký večer, Petře. Hezký večer všem. My se musíme vrátit k tomu ceremoniálu, který se tady odehrál. To byla NHL? Tak musím říct, že to bylo úžasné, až mě to vyrazilo dech, protože já jsem vlastně do poslední chvíle nevěděl, jak to bude probíhat. Já jsem se měl zúčastnit jenom. A musím všem poděkovat opravdu, kdo se na tom podíleli od vedení, přes kluky, kteří to zařizovali. Fakt je to pro mě obrovská čest a bylo to úžasné. Bylo to poměrně dlouhé. Jaké byly pocity, hrdost, zkrátka, co se ve vás odehrávalo? Tak říkám, já si to hrozně vážím. Na druhou stranu, já jsem se celou dobu bál, že budu muset něco říct. To se stalo. Bál jsem se, jak to dopadne. A pak mě vyrazilo dech to, co jsem vlastně všechno viděl, tak jsem se opravdu bál toho, co ze mě vypadne na konci. Ale jako říkám, bylo to krásné. Takže nervozita větší než před finále playoff? No, šel bych na to finále, nebo baráž, nebo no, baráž bych nechtěl hrát, ale já jsem snad neměl takovouhle nervozitu nikdy, když jsem hrál. Ale dobře to dopadlo. My se samozřejmě mrkneme na čísla Petra Sýkory v kariéře. Pardubice si ještě rozebereme v Davosu, skoro bod na zápas. 106 gólů v Pardubicích, bezmála 400, 4 tituly, srovnání Pardubic a Davosu. Pardubice domov, Davos druhý domov, je to tak? Tak teď se to vystihl úplně přesně, protože já v Pardubicích jsem se narodil, hraju tady od malička, teď tady pracuju v klubu dál, takže to je opravdu, to je domov a Davos byl můj druhý domov, kde opravdu byla skvělá parta lidí a jsem, dalo mi to hrozně moc, jak po hokejové stránce, tak po lidský a bylo to fakt úžasný angažmá a byly to skvělý 4 roky. Byly to 100% skvělé 4 roky, protože těch gólů jste tam dal strašně moc. Nám do studia přijde také Arnodel Kurto, který je tady, což je úžasné, že přijde ze Švýcarska. Tak já musím říct, že si to ohromně vážím, protože Arno je jedna z, je to, jak se říká, persona ve Švýcarsku, je to, zná ho tam úplně každý. Já když jsem odcházel do Švýcarska, tak mě varovali, že jsem za 14 dní zpátky, že tam je opravdu svérázný trenér, který je extrémně přísný, vyžaduje disciplínu a že tam nevydržím. Já tam přijel, poznal jsem přesně takovýho člověka, jako mě popisovali, ale na druhou stranu lidskýho a to, jak on ke mně přistupoval od začátku, co jsem tam přišel, to opravdu byla, byl jsem hrdý, že pod ním můžu hrát a bylo to opravdu úžasné. My už jsme tady slyšeli pár historek, třeba jak posílal hráče na ryby, nebo že trénink trval 3 minuty, či se hrál pokr místo tréninku. Byl prostě lidský a když někdo něco chtěl nebo potřeboval, měl nějaký problém, tak se mohl rozstarat, aby mu pomohl. Na druhou stranu jediný, co on vždycky vyžadoval, bylo totální disciplína, nasazení a aby všichni dělali to, co chce a on si uměl vybrat hráče, kteří to prostě dělali a proto je tak úspěšný, nebo byl tak úspěšný v Davosu. V NHL těch zápasů bylo méně. Nejprve na zkušenou do Nashvillu, pak Washington. Začneme tím Nashvillem. Tam jste šel poměrně mladý. Tak já jsem tam podepsal smlouvu ve 20 letech, tu nováčkovskou, hrál jsem sezonu na farmě, druhou sezonu mě vlastně hned poslali na farmu v době, kdy já už jsem měl nabídku z Pardubic, jestli se nechci vrátit. Dávalo mi to smysl v té době určitě, tak jsem se vrátil a to bylo určitě dobré rozhodnutí, protože jsem nechtěl už hrát další rok na farmě a trápit se tam někde a jezdit ty dlouhé dálky, když jsem tady mohl hrát dospělý hokej, kde jsem měl víc prostoru, hodně ice timeu a zahrál jsem se. No a pak hned po návratu sezóna 2000-2001 26 gólů, ta byla průlomová asi. Určitě, vrátil se o Tajanecký, hrál jsem s ním v lajně, byla to neuvěřitelná sezóna, s ním se hrál opravdu perfektně, uměl nahrát, uměl poradit, vlastně mi říkal, co mám na ledě dělat, já jenom plnil jeho rozkazy, takže to bylo fakt jednoduché. Četl jsem dnes na eSportu, že první gól, co jste dával za Washington, že v tom zápase dávali góly Jágr, Ovečkina, Sýkora. Já jsem se to dozvěděl dneska taky v novinách, takže já to nevím. A to je hezký, ale. Je to hezký. A proč to nedopadlo? Tam jste se nemohl kousnout, nebo? Já jsem tam vlastně odcházel, já jsem odešel po kempu, tam byla stávka finál, pak se začalo hrát. Tady nebyly dořešeny nějaká situace mezi NHL a tady Evropou. A já tam teda odešel, přišel jsem po kempu,
v zápase, kdy jsem hrál, vlastně jsem hrál 5 minut, někdy na konci zápasu chvilku mě dali, když jsem byl rozhodnutý stát. 4 body za 5 minut. No, já jsem, myslím si, dal 2 body v jednom zápase nebo 3, takže to byl jeden zápas 10, ale já jsem chtěl hrát víc a tady jsem to měl perfektně rozehraný, už tady jsem hrál přesilovky, oslabení, tak jsem tu dobu vyhodnotil to, že se vrátím. Na druhou stranu úplně si nejsem jistý tím rozhodnutím, jestli bylo správný, na druhou stranu jsem ho udělal, takže zatím stojím teď. Jediná věc, která by se eventuálně v kariéře dala změnit? Bylo to tohle nebo ještě něco? Kdybych měl být úplně upřímný, tak si myslím, že jsem ještě mohl zůstat v Davosu třeba sezónu 2 a vrátit se trošičku díl. Na druhou stranu v době, kdy jsem se tak rozhodoval, tak jsem se tak rozhodl podle nějakých věcí, které prostě nastaly a určitě toho nelituju. Na druhou stranu jsem tam ještě asi mohl klidně vydržet. Bilance v Pardubicích je také naprosto skvostná, protože ty statistiky hovoří jednoznačně těžko dosažitelné góly, 385, asistence tam je Tomáš Blažek, to je jediná statistika, kde nevládnete. Přitom je to divný, já vždycky dobře nahrával, jak už Tomáš sám sobě zmiňoval. Ne, já jsem nikdy nebyl úplně nahráváč, já jsem vždycky poslouchal centry a spoluhráče, ať střílím, tak jsem se snažil střílet, takže opravdu nahrávač jsem mě asi nikdy nebyl a už asi ani nebude teda. Ale Josef Marha říkal, že jste zaskočil za Arnem Dalkurtem, že budete hrát defensivního centra. Co je na tom pravdy, jak to vzniklo? Já bych spíš si myslel, že jsem mu říkal, že budu centr, protože já jsem do 20 let hrál centra a mě to nikdo nevěřil. Určitě jsem mu neříkal, že budu defenzivní centr, protože bych nevěřil sám sobě, když to říkám, ale centra bych klidně odehrál, si myslím, i když nevím jak. Viděli jsme tu úžasnou statistiku, který gól, jestli je jeden, pardubický, je nejvíc? Já asi nevím, takhle to asi říct nemůžu. Já jsem jako nedal nikdy rozhodující gól takovej, že by jako Radosomík, že se tím vyhrál titul nebo to. Já jsem byl rád za každý gól, co jsme dali a takhle to asi neumím říct. A nejoblíbenější nahrávač tady v Pardubicích? Bylo jich hodně, já nechci říkat jedno jméno, protože ty kluci, co tady byli, Divok, Rolas, Otajanecký, bylo jich opravdu hodně a nerad bych řekl jedno. My jsme tady také řešili tu vaši střelu, jestli se dá natrénovat. Tomáš Divíšek říkal, že je to úplně mimo, že to nechápe. No tak protože on měl do 40 dřevěný hokejky, který nemohl ani zvednout. Jenom v hokejkách to bylo teda. No určitě v hokejkách, ale jako asi, já si myslím, já jsem přesvědčen o tom, že se to trochu natrénovat dá. Je to jedna z věcí, která se určitě, na některý se dá pracovat. A rychlost, protože v jedné sezóně jste dal 8 gólů v oslabení. No rychlost, na tý se dá určitě pracovat taky. To je otázka spíš pro kondiční trenéry, ale určitě na rychlosti se pracovat dá. Snažil jsem se ji využívat. Jste byl velký patriot, celá kariéra v extralize v Pardubicích i v těch horších, těžkých časech. Kolik tam bylo nabídek jít jinam v Česku? Tak abych byl úplně upřímný, tak já jsem si vždycky vážil toho, že ten zájem v Pardubicích byl a jako by vnitřně mě nijak jako nelákalo jít někam jinam, když ta extraliga tady byla. My jsme, já můžu říct, že určitě jsme vlastně skoro celou tu kariéru, co jsem tady prožil, vždycky do té sezony vstupovali s tím, že se můžeme porvat o ty nejvyšší příčky a nelákalo mě to jít někam jinam. Já vlastně jediný, co jsem vždycky jednou za ty 3 roky řeknu třeba, měl chuť zkusit něco jiného někde, ale venku, ne po Čechách. A vlastně nabídky cizí jsem úplně neřešil. Vždycky jsem byl šťastný za to, že mě chtěli tady. Petře, my jsme vám trošku zkomplikovali život, protože jsme tady rozdávali za Auto TV Sport 1800 kartiček, takže tady byla velká autogramiáda. Takže naše omluva, ruka v pořádku. Jo, úplně. A jako omluvu přijměte prosím kartičku, která je vyrobena k tomuto utkání, je jedna z jedný k těm 18 stům. Tak ať i díky tomuhle nezapomenete na naší skvělý večer. Děkuju moc krát. Ať se daří ve všem, do čeho vstoupíte a děkujeme moc a gratulujeme. Děkuji, mějte se hezky.